Jsme KNL Rock, investiční skupina působící v oblastech realitního developmentu, akciových trhů a dlouhodobých investic. Naše vize je jako skála, symbol stability, odolnosti a nadčasovosti. Jsme spolehlivým průvodcem v neustále se měnícím světě financí. Zastáváme 3 základní hodnoty. Integrita je pro nás základem důvěry, na které stavíme všechny naše vztahy s klienty. Naše odhodlanost se projevuje v každém detailu. Jsme oddáni poskytovat nejvyšší úroveň služeb a dosahovat vynikajících výsledků. Osobní přístup je klíčový pilíř naší filozofie. Pro nás je každý klient jedinečný. Hlavním posláním divize Global Markets je správa a zhodnocování peněz skrze aktivní obchodování a investování na světových kapitálových trzích. Kromě investic do akcií, aktivně obchodujeme také s měnovými páry či komoditami. Díky zkušenostem, píli a špičkovým specialistům cílíme a také dlouhodobě dosahujeme na dvouciferný roční výnos. V rámci real estate se specializujeme na rezidenční development po celé České republice. Současné i budoucí projekty koncipujeme nejen na rychlý a úspěšný prodej, ale také na vysoký standard. Odůvodněně věříme, že developerská činnost nemusí být soustředěna pouze v Praze a jejím okolí, ale je nutné plnit a uspokojovat poptávku v regionech po celé České republice. Stojíme za vaším životním odkazem. Jsme KLN Rock.